Tady máme cyklistu, mistr světa v jízdě na trojkolce, Ríša Makovec. Jo, to jsi ty. Ke kraji, ke kraji. Jsi u kraje? Správně. Jo. Trošku se to boří, že jo? Já vím, pojď. Ke kraji. To už jsi moc u kraje, od kraje kousek. To by si nám spadnul dolů do potoka. Pojď. Musíš zabrat. Pravá nožička dolů, levá nahoru. Dopředu šlapej. Já vím, že to je těžký, že to je na pravou nožičku. Šlápni, šlápni pořádně. Dopředu. Dopředu. Tahle nožička dolů. A tahle nahoru. Tak. Tak. Zastav. Zastav. Dozadu šlápni. Zastav. Říkám zastav. Šlápni dozadu. Co jsem říkal? Když řeknu zastav, tak šlápneš dozadu. Jo? Tak jeď. Pomalu, pomalu, chlape. Pomalu, pomalu.